máme další závod, je před námi běh na 200 metrů a pojďme si představit sprinty od první dráhy. V první dráze se za chviličkou představí a už je připraven český sprinter Jan Jirka. Vedle něj bude stát člen vítězné štafety na 4x400 metrů na africkém šampionátu v loňském roce, reprezentant Botswany Paco Seribe. Dráze číslo 3, muž, který si letos vylepšil osobní rekord na 20:43, Američan Joe Morris. A opět míříme do Afriky. Bronzovou medaili získala 200 metrů na loňském africkém mistrovství reprezentant Kenii Karin Kamata. No a už je tady dráha číslo 5. Muž, který po sedmé startuje na zlaté trence, žádný jiný evropský mix se nemůže pochopit tím, že by tady byl tak často. Takže znovu se tenhle start opakoval, poprosíme o absolutní ticho před startem. Mistrovka a skutečně vyžaduje velké soustředění. Letos zatím jediný čas po 20 sekund. Takže no je to velká zodpovědnost na stejné startovní linii jako atletická legenda. A teď Jan Jirka byl trošku netrpělivý a nervózní. A znovu pouze opakovaný start. Připomínám, jestli to je vůbec zapotřebí, v páté dráze Usain Bolt.
Usain, very cold weather, very complicated conditions. So you're glad that you're here? I'm always happy to be in Ostrava. It's one of my favorite places to run. It always rains. The fans are always wonderful, so I'm always happy to be here. I'm almost sure this is a personal best in such a conditions. Was it very difficult? Yeah, it was. I was a little bit colder than I thought it would be. But I think it's all about working on my technique, getting back into shape. But we'll see what happens next one. Well, you run very concentrated. You looked much more concentrated than in the previous years. Is it the new Usain Bolt? No, I just need to try to run myself into shape. So I can't be taking it easy after running all my races. Push myself, get my body into running shape. So it's all about the work and the technique. We are very glad that you're here. Thank you very much for your visit in Ostrava and good luck. Čeká vás ještě samozřejmě odměnění na atletickém stadionu. Sledujeme drama Ošepova. Svoji šanci na posun směrem